Co je? Co mi to dělá? Můžu začít? Nečemu na mě takhle blbě. Jak vypadá? Čauky, přátelé, u rychloporadny deníku Baculky. A dneska budeme rozebírat rychlohubnutí. Napsala nám totiž Edita, že by si přála zhubnout 5 kilo za týden a ptá se mě, jak to udělat. Ne. No, Editko, já nevím, jak moc velkou máte nadváhu, milá zlatá, ale pokud ji máte jako já, nebo jste tak těchto objemných tvarů a této velikosti, tak to znamená, že vám bohatě stačí si po ránu pšouknout. Těch 5 kilo máte ne za týden, ale za 5 minut. No nicméně, co se týče diet a těch rychlo speciálních diet, já vám je co zakazuju, protože jsou z toho jojo efekty, což znamená, když zubnete za týden 5, za další týden budete mít 10 nahoře, takhle když to bude pokračovat, pak skončíte jako já. Já neříkám, že se sebou nejsem spokojená, ale většina z vás není sama se sebou, takže to nedělejte a nezkoušejte, hubněte pomalu, v klidu. Žádná akce ani žádný frajer nestojí za to, abyste si takhle rychle zlikvidovala organismus. A co to všechno znamená rozhodit si totálně organismus? Teď trošku zvážním, protože tohleto téma už není úplně vtipný. Třeba na mě se tyhle ty rychlodiety moc nepodepsaly, takhle, jsem velká, no. Ale jinak, co se týče zdravotně, za stolik nepodepsaly, protože jsem je vlastně nikdy nedodržela až úplně do konce. To prostě nešlo. Nicméně znám kolem sebe hodně případů, kdy holky mají už navždycky zničenou pleť, navždycky rozhozený metabolismus tak, že opravdu přibírají při každém nádechu a nehubnou vůbec. Což je taky trošku můj případ. Máte sníženou imunitu z takovejhle rychlodiet, úplně si rozhodíte celý systém. Což znamená víc nemocí, což znamená nefunkční lymfatický systém, což znamená zadržování vody a opět natýkání a zvětšování se. Co dál? Padají vlasy, kazí se zuby, že celkově vám zhrubne pokožka, to už je jiná věc. A co teprve na tom obličeji, která začne být celá pupínkovatá a špatná? Ano, při detoxikační dietě se to stává, ale tu nedržíte dlouho. Ta je třeba jenom 1-2 dny, jednou za měsíc. Vyčistit organismus, ale to je jogínský styl, který jsem nepletem. Takže, milé dámy, vykašlete se na rychlo diety. A celkově, jakmile slyšíte někde dieta jako taková, tak to není úplně dobrý. Spíš se snažte, když už chcete něco změnit, dodržovat zdravý a hlavně dlouhodobý životní styl. Já ho taky dodržuju. Každý den, nanuka.